Mám svoje služby správně naceněné? To je otázka, která trápí spoustu účetních. Proto se v dnešním videu o Apple Brain podíváme na to, jak v něm fungují finance. Nejprve půjdeme na záložku uživatele, kde si v levém menu vybereme konkrétního uživatele. U něj musíme nejdříve nastavit pár hodnot. Tou první hodnotou je mzda. Nápověda říká, že z uvedené hodnoty se přes odpracované hodiny počítá ziskovost klienta. Zadávejte proto nejlépe celkové mzdové náklady zaměstnavatele. Tím je myšleno, že do této kolonky se má vyplnit hrubá mzda zaměstnance a sociální a zdravotní pojištění za zaměstnavatele. Při rozkliknutí výpočtu změny si můžete zadat další náklady, jako třeba náklady na licenci nebo telefon, který s tímto daným uživatelem souvisí. Pokud tyto další náklady nechcete mít u konkrétních uživatelů, můžete je přes záložku Moje firma zadat jako pravidelné měsíční náklady buď na všechny měsíce najednou, nebo na každý měsíc zvlášť. Když se vrátíme na záložku uživatele, kde už máme vyplněnou mzdu 50 000, tak další kolonkou, která se musí vyplnit, je pracovní úvazek. To je vlastně fond pracovní doby daného zaměstnance. Dále se musí vyplnit požadované fakturační hodiny, což je čas, který reálně chcete, aby ten daný uživatel fakturoval na klienty. Tady je rozdíl 40 hodin, což znamená, že tento uživatel má 40 hodin na provozní věci nebo další činnosti, které se ale nebudou přiřazovat ke konkrétním klientům. Na základě těchto údajů se poté vypočítá hodinová mzda. Ta se nepočítá z pracovního úvazku, ale z hodin, které očekáváte, že uživatel stráví prací na konkrétních klientech. To znamená z těch požadovaných fakturačních hodin. Protože mzda daného zaměstnance by měla být plně pokryta z toho, co on vyfakturuje. Nyní jsme v ročním přehledu. Tady vidíme jednotlivé měsíce. Každý měsíc, pokud v něm zaměstnanec pracoval a měl naplánovanou práci, bude mít 3 sloupečky. První sloupeček říká, kolik hodin by měl odpracovat podle pracovního úvazku. Druhý sloupeček, nakolik má odhadovanou práci, a třetí, kolik skutečně odpracoval. Pokud se budeme držet měsíce listopad, tak dole vidíme shrnutí, že mzdu měl mít 50 000, požadavek fakturačních hodin byl 120 a reálně odpracoval 159 hodin. Ale v těch 159 už byly i ty provozní hodiny, které nejsou přidělené ke konkrétnímu klientovi. Když se podíváme do listopadu, tak nahoře vidíme shrnutí. Poté tabulku s náklady a dole, kolik bylo reálně odpracováno. Tady je vždycky sloupeček odpracováno a odhad. Znamená to, že v to-do bylo naplánováno, že u klientky Jany Novákové odpracuje 35 hodin, ale reálně odpracoval 37. Proto je řádek začervenalý, protože odpracoval o 2 hodiny více, než jaký byl původní odhad. Tuto tabulku si můžete poté stáhnout jako výkaz v PDF, kde můžete zadat i nějakou poznámku a následně celý výkaz vyexportovat. Tento výkaz můžete poté použít jako výkaz odpracovaných hodin, založit si ho nebo ho dát svému nadřízenému. Druhá možnost je stáhnout výkaz jako excelovský soubor. S tímto souborem poté můžete dále pracovat jako s každou jinou excelovskou tabulkou. Nyní od uživatelů skočíme ke klientům. Vlevo si můžete vybrat libovolného klienta. My zůstaneme u klientky Jany Novákové. V horní části základní údaje můžete zadat měsíční výši fakturace. Pokud fakturujete paušálem nebo jsou částky každý měsíc podobné, zadejte je sem. Pokud je potřeba fakturaci každý měsíc upravit, můžete tak učinit v jednotlivých měsících. Když se vrátíme na roční přehled, tak si ještě v rychlosti rozebereme jednotlivé sloupečky. Příjem je vyplněný z fakturace zde nahoře, případně z fakturace v jednotlivých měsících. Výdaje se vypočítají jako součin odpracovaného času a hodinové mzdy, která je vyplněná u uživatele. Pokud pro jednoho klienta pracuje více účetních, tak se částky sčítají. Z těchto údajů se vypočítá případný zisk nebo ztráta, který se automaticky přepočítá na procenta. Z těch je krásně vidět, jestli je klient pro nás ziskový nebo ne. Potom je na každé účetní, aby si určila, jaký zisk je pro ní optimální.
Také záleží ale na tom, jestli v Apple máte zadané všechny svoje výdaje nebo jen ty nejnutnější, tak na to nezapomínejte. Ke sloupečku odpracováno zde máme otazníček, tedy nápovědu, to si vysvětlíme za chvilku. A v posledním sloupečku si můžete zaškrtnout, jestli za daný měsíc klient zaplatil fakturu nebo ne. Případně tento sloupeček můžete použít k tomu, abyste si zaškrtli, že jste na klienta fakturu vystavili. Dál v tabulce ještě vidíme 2 součtové řádky. Průběžné výsledky, ty sčítají výsledky od začátku roku. A dál odhadovaný výsledek, tam se počítá i s odhady z měsíců, které teprve budou. Příjem se vyplňuje podle námi zadané fakturace. Výdaje jsou tvořené vynásobením hodinové mzdy uživatele a odhadem času, který je zadaný u klienta v to-do. Z těchto údajů se vypočítá pravděpodobný zisk nebo ztráta. Sloupeček odpracováno zobrazuje skutečně odpracovaný čas v měsících již uplynulých a v aktuálním měsíci, zatímco v měsících, které teprve nastanou, zobrazuje odhadovaný čas podle úkolů v to-do. Pokud se podíváme do konkrétního měsíce, tak vidíme, že v listopadu uživatel Apple Brain odpracoval o 2 hodiny víc, než jaký byl původní odhad. I zde je možné stáhnout výkazy v PDF, kde ve sloupečku dokončeno vidíme, že tam není zatím žádné datum. Tam se datum propíše až po dokončení úkolu. Tak dám dokončit, OK. A nyní, když se vrátím zpátky do financí, listopadu, stáhnu se znovu PDF-ko, tak vidím, že už se mi úkol mzdy dokončil 9.11., což je dnes. Také si to můžu stáhnout jako výkaz pro Excel, kde s tím můžu dál pracovat jako s každou jinou excelovskou tabulkou. Tyto všechny informace se dále propisují do oddílu Moje firma. To je taková nadstavba Apple Brain, kde můžete najít další zajímavé informace o svém podnikání. Třeba u firmy máte přehled za celou firmu po jednotlivých měsících, jak fakturace, tak pravidelné měsíční mzdové náklady, případně další náklady, které jste si zadali. Takže díky tomu vidíte, jak si vede celá firma. Další přehled je na záložce Klienti. Zde máte rozpis fakturace na jednotlivé klienty v jednotlivých měsících za celý rok. Když se ale podíváme do konkrétního měsíce vlevo, tak vidíte kromě fakturace i náklady. Takže tady rychle zjistíte, který klient byl ztrátový a rychle se můžete i dopátrat toho proč. Další velice zajímavé informace můžete zjistit díky kapacitám. Zde se sleduje pro změnu odhad práce a odpracovaná doba uživatelů. V této tabulce vidíte, jestli neplánovaná práce v jednotlivých měsících odpovídá tomu, co uživatelé odpracovali. V konkrétním měsíci se poté můžete zaměřit na jednotlivé uživatele. Tento přehled vám hrozně pomůže, pokud plánujete práci pro své kolegy nebo zaměstnance, protože si můžete velice rychle spočítat, jestli konkrétnímu uživateli můžete sehnat ještě nějaké nové klienty, nebo jestli toho má naopak už moc a je třeba mu nějaké klienty ubrat. Nebo se můžete zajímat o to, jestli by nešly některé činnosti nějak zautomatizovat. A pokud vám vrtá hlavou, kde se vlastně bere ten odhadovaný a odpracovaný čas, tak se musíme vrátit na začátek, tedy do to-do. U každého úkolu zde vidíte odhadovaný čas. Přednost má vždy čas z dílčích úkolů. Pokud dílčí úkoly u úkolu nejsou, pak se odhadovaný čas řídí podle hlavního úkolu. A pokud součet odhadovaného času z dílčích úkolů je nižší než u úkolu hlavního, tak se odhadovaný čas o tento rozdíl navýší. V momentě, kdy zapnete stopky, začne čas běžet. Když je zastavíte, ukáže se změřený čas, datum, můžete napsat, co jste dělali a poté tabulku uložíte. Tento čas se uloží do údajů u uživatele i u klienta. Toto byl rychlý návod, jak se zorientovat ve financích a hlavně jak využít Apple Brain k ověření toho, že máte svoje služby správně naceněné a nemáte žádné ztrátové klienty. Pokud máte nějaké dotazy ohledně fungování aplikace, neváhejte nám napsat.